wasn't part of the plan. It took me 30 years to understand that I ain't the one who make it, debated over again. Whether or not to keep you, rather or not to lead you. Knowing that I concede you, how could I turn and delete you? Been in that clinic before, saw the pill and the needle. Walking out, she in tears, probably thinking I'm evil. I'm thinking we dodged the bullet, give ourselves some time to peel. We may love a week later and give ourselves no time to heal. I'm thinking it's time to chill, hit the yard for a vacay. Tell her don't take the pill. Wasn't thinking about no baby, was thinking about my heyday. Be 20-something and rich, I know that she getting thick, acting funny. And now I'm like, stand everything it takes to be a man. I'm asking you for forgiveness while holding them to your hand, praying that we can make it and I never let you down. On your head is the crown, my firstborn. Ahoj, dnes si představíme žhavou novinku, kterou se nám podařilo dostat jako první do České republiky. Je to značka Effecta. My jsme tuto značku viděli na výstavě IWA v březnu a když jsme přišli na jejich stánek, vůbec jsme netušili, že je to turecký výrobce. Hlavní firma vyrábí samozřejmě ostré zbraně, nyní se vydali cestou také vzduchovek. Má opravdu krásné zpracování, nepoznáte to, že je to z turecká výroba. My zde máme model PX5 ve verzi Sport. Verze Sport se vyznačuje několika vylepšeními, jako je nastavitelná bodka, také lícnice, velmi dobře ergonomicky tvarovaná sportovní rukojeť neboli úchop. Dále na této krásné laminátové pažbě nalezneme dvě vývrlišty ze spodní strany. Jedna je na předpažbí pro uchycení bipodu, druhá je na zadní straně bodky. Na pažbě také nalezneme adaptéry na popruh, takže pušku můžete zavěsit přes rameno. Když se podíváme na tělo zbraně, nachází se zde 11 mm lišta na uchycení puškohledu. Nabíjení je pomocí ocelového závěru, který má 4 doby chod, to znamená, natáhnete dozadu, vložíte zásobníček, po případě jednoranou redukci, která je také v balení, zasunete diabolku do hlavně a pohybem dolů uzavřete komoru. Tento závěr slouží taky jako sekundární pojistka. Pokud závěr necháte nahoře, zbraň vám nevystřelí. Je to podobné jako u malorážek. Když se bavíme o pojistce, druhá pojistka je řešena velmi elegantně jazyčkem uprostřed lůčíku, takže máte i hned zajištěno a také odištěno. Dále je zde kovová spoušť, hlaveň, všechny větrovky Effecta mají Lothar Walther hlavně. Tato verze má hlaveň dlouhou 580 mm, je dvouplašťová, jelikož vzduchovka dokáže vyvinout až 40 Joulů energie. Výrobce dodává také externí moderátor, já už ho mám zde našroubovaný a připravený pro střelbu, aby zbraň nebyla tak hlučná. Pod hlavní je samozřejmě umístěna vzduchová kartuše, ta má objem 280 ml a pracovní tlak je zde 240 barů. V naší nabídce model PX5 naleznete taky v klasické variantě ve verzi Pro. Ta je v bukové pažbě, která je lakovaná. Jak jsem říkal, všechny zbraně mají hlavně Lothar Walther, takže přesnost by měla být stejná. Model Sport se vyznačuje akorát upgradem, který jsem již zmínil. V nabídce také máme jejich bullpup model Zeon, ten si určitě také natočíme. To je samozřejmě kompaktní, máme ho v černé barvě. Tak z popisu to je nejspíš vše a nyní se pojďme podívat na střelbu. Tak, teď máme na vzhlednosti 25 metrů. Tímto začneme, budeme střílet ISB Jumbo Exact, klasické 5,5 s váhou 1,03. Máme taky Air Chrony, změříme si ústěvou rychlost a energii. Dáme si 5 ran, poté terč posuneme na 50 metrů. Proletěla nám tam zálepka jedna. Tak, máme 5 rán, teď si posuneme terč na 50 metrů a pak si zhodnotíme střelbu. Tak a nyní se podíváme na střelbu ve vzdálenosti 50 metrů. Tak máme 5 rán, pojďme se podívat k terči. Vrchní terč je 25 metrů, spodní 50. Ten výsledek mě docela udivuje, jelikož na 50 metrech mi ten soustřel přijde o trošičku lepší. Je to 5 rán na každou vzdálenost. Vzduchovka měla 40 žalů, rychlost 280 až 290 metrů za sekundu. Možná by bylo lepší používat JSB Heavy, těžší hmotnost, ale tohle je velmi slušný výsledek na 50 metrů. Jenom pro porovnání, zde máme terč od RMAXe Krajta, kterým jsem střílel před chvílí. A tady je ten výsledek u Effecty možná ještě trošku lepší. Takže klobouček. Turecký výrobce, cena je kolem 22 000 a střílí opravdu moc hezky. Took us for a ride that we never dreamed.